Naše babičky a dědečkové nemají takovou váhu jako odboráři, kteří podnikají demonstrace běžně. Podotkl dnes předseda Rady seniorů Zdeněk Pernes. Proto prý nečeká, že na vůbec první pouliční protest, který uspořádají seniorské organizace, přijde 100 000 lidí, ale tisícovky by jich prý být mohly. Věří v to Rada seniorů, která odpoledne oznámila, že svolává demonstraci na 30. května do centra Prahy. Vedou ji k tomu zásadní výhrady k reformním a úsporným krokům koaliční vlády, plánovaná pomalejší valorizaci důchodů a podobně. Zdeněk Pernes je teď naším hostem. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak chcete to protestní shromáždění pojmout? No, jak jste uvedli, seniori se musí bránit, české důchody jsou nízké, seniori nemají na léky, seniori nemají na potraviny, seniori nemají na bydlení, zkrátka musí se bránit. Pomůžou vám s organizací třeba i zkušenější odboráři, nebo inspirovali jste se právě u nich? Jenom sporadicky. Kolik lidí na demonstraci čekáte? No tak doufám, že řádově přijdou tisíce. A pomůžete zájemcům třeba i s dopravou do Prahy? Ne, to na to nemáme prostředky, to je samozřejmě na každém seniorovi. A budeme vděční každému, když těch málo zbývajících korun bude věnovat této akci. Pod jakým hlavním heslem tu akci pořádáte? Za to, aby vláda dodržela původně plánovanou valorizaci penzí, nebo je tam nějaké jiné ústřední téma? Téma dnešní demonstrace, to historicky první seniorské demonstrace v České republice, je přežití seniorů. Bohužel ano, přežití seniorů. Jaká by byla přijatelná odpověď ministra nebo vlády jako celku na tyto vaše stížnosti? Že tu skromnou valorizaci penzí, která Česká republika má, nebude měnit. To by vám stačilo, kdyby tedy vláda couvla od toho plánu na nižší valorizaci? Ano, to by nám stačilo a dále potom ještě navíc požadujeme pro seniory ve velkých městech bydlící v nájemních bytech, aby vláda konečně přijala zákon o sociálním bydlení. Uvítali byste třeba i ministra práce a sociálních věcí Jaromíra Drábka, kdyby chtěl účastníky demonstrace nějak oslovit? No, oslovit může v demonstraci samozřejmě kdokoliv, potom z Palachova náměstí půjdeme před úřad vlády a předat panu premiérovi naše požadavky, takže samozřejmě doufáme, že pan premiér si je přijme, ale hlavně nám jde o to, aby zachovali skromnou valorizaci penzí. Pane Pernesi, co dostává seniory do té tíživé životní situace, o které hovoříte? No, tato vláda a bohužel i předchozí zavádějí řadu opatření. Podstata je taková, že se velmi výrazně rozevírají nůžky mezi dynamikou příjmu penzí a dynamikou růstu životních nákladů důchodců. A pokud máte ze skromné penze platit nájemné a další náklady základních životních potřeb a zbývá vám na den, já nevím, 40-50 korun na jídlo, tak to je strašná situace. Přitom existují ale zároveň, kdybych se pokusil nějak oponovat, výpočty nebo žebříčky, podle nich je přes všechny potíže průměrná životní úroveň seniorů v Česku poměrně vysoká oproti řadě srovnatelných zemí. To neuznáváte? Nevím, z čeho vycházíte. Něco jiného je nějaká hypotetická míra chudoby, který je poměr penze k mzdě a něco jiného jsou skutečné životní náklady důchodců. Předseda Rady seniorů Zdeněk Pernes, děkujeme za rozhovor. Naschledanou.